Čau, vítám vás u dnešního videa. No a dneska jsme tady zase v sérii Buster Survival a dneska nebudeme pokračovat ani tamhle v bunkru, ani něco v baráku. Půjdem do tamhle té jeskyně za mnou, kde kam vám slibuju, že půjdeme už jakoby asi v prvním díle už jsem vám to sliboval. Jinak máme tady webku, doufám, že se vám takhle líbí. A jdem se teda na to připravit. Jinak doufám, že jste viděli minulý díl, kde jsme tady stavili tady různé věci. Koukám, že mi tady rostou kytky, to je dobře. Vezmem určité torčky. Tady dáme nějakou bordelčestku, tam si dáme. Možná bych si udělal ještě jeden ten. Jeden krumpáč. Tak, uděláme si krump. Jako cobblestone máme víc než dost. Tak, dáme si ho sem. Možná to asi nepotřebujeme, tady si jenom rozkraftíme teda bloky s těma půdem. Tam radši, kdyby tam něco na nás čekalo, něco nepřekonatelného. Ještě bych si mohl možná udělat víc těch torček, ale koukám, že já nemám uhlí. Možná bude nahoře v peci. Jinak když tohle video vychází, tak ve čtvrtek, což je zítra, kdy tohle video vychází, tak budu streamovat a budeme tady pokračovat. Budeme něco dělat tam s bunkrem, napadlo mě jeden skvělý nápad, tak na to se těším. Tak dobrý, tady se vezmem takhle tři koule, koukám, že sklo se nám tu vypeklo. Tak to když tak na konci videa si můžeme udělat. Mně se líbí tady ten pohled nahoru, jo, až tady budou všude ty skla. Tak to dáme zase tady do bordel čestky. Tak 18 by mohlo stačit. I když je to dostat málo, ale tak jdem tam už. Už vám to slibuju kolik 4 díly a ještě jsme tam jakoby nebyli. Takže se tam jdem kouknout. Já teda v PvPčku v Minecraftu nejsem tak dobrý, takže snad tam na mě nečíhá nějaký zombík nebo něco. Jo, čeká no, dokonce. Já jsem to přivolal. No pojď. Vám ukážu mé PvP skill. Doufám, že se vám líbí shadery, který jsem přidal. Dobrý. Uděláme si nějakou cestu. A, tady je ještě. Dobrý. Tady si rozsvítíme. Kolik tam je creeperů? No to se zbláznil, tam nejdu. A láva, ok. Vidíte, tady se nám hodí ty bloky. Radši to udělám, kdyby náhodou, tak to tady radši udělám takhle dvou. Jo, oni už jdou. Dobrý. Spíš těch creeperů se bojím, protože creepři jsou nebezpečný, hodně nebezpečný. Rozsvítím se tu. Ale vypadá to jako hodně velká. No, tak ty bouchneš. Tamhle koukám, že už je tamhle východ. Možná bych se tam šel jakoby i podívat. Mám tady takhle torčku, abych věděl, kudy mám jít potom. Protože já jsem v Minecraftu v orientaci úplně špatný. Wow, ok. Tamhle spem pro uhlí ještě. Ale tohle je hodně hezký výhled. A tady, rovnou jsme došli sem. To je hned tady takhle vedle. To jsem si nikdy nevšiml, že je tady takováhle velká jako díra. Ty shadery jsou fakt pěkný, jako ta voda. Jako takhle ta voda venku se mi nelíbí moc, ale tamhle v té jeskyně je voda jako pěkná dost. Koukám, že tady je ještě jeskyně jako dál, ale tam asi nic nebude. Že tady se vezmeme jenom uhlí. A můžeme jít ještě hloubš do té jeskyně. Myslím teda, pochopil jsem to z toho tak. Proč jsem dost nebezpečně vysoko, to si už tak tady seberu, když půjdu to. Tak jo, tady si seberem teda to uhlí. Slyším tady někde skeletona, tamhle je další to. 30, tak to je dobrý, to ještě tady jako každý uhlí se hodí, teda v této sérii, protože já moc nechodím jakoby kopat do mineu. Na stream máme hodně práce, budu dělat branch miny.
na streamu budeme tam dělat jednu věc. No, dobrý. Tyjo, toho uhlí je tady jako hodně. Supný ložiska, tyjo. Dobré. Tam, protože už se nejdu, to už mi přijde zbytečný. A i tamhle skeleton. Tak toho asi jako v pohodě obejdem. Ježiš. Tady pokračuje dál, jo, ta jeskyně. OK. OK, to je hodně dobrý. To tam, ještě tam je jich hrozně těch. Je tady hrozně uhlí, tady není žádný jako... toho uhlí, ty krásu, tady to ještě pokračuje dolů, no tak... to je jako hustý, no. Oj. Ne. Jau. Dobrý, musím i hned se najíst. Přemýšlím nad tím, jestli nepůjdu tady dolů. Jo, jdem tam. Ty kráso, no tak to je obří, ale... to ani nedokážem prozkoumat, ne. Jako chtěl by to nějaký iron. To dostal bombu. Hroznou. Já jako nic nevidím, já doufám, že vy něco vidíte, protože... jako ta jeskyně je hrozně tmavá, proto se snažím to tady rozsvěcovat. Možná ještě v postprodukci vám to vytáhnu. Ty kráso. Cože? Aha. Tam dole je ten, to místo, kde je ten Warden, ne? Nebo... jo, jo. To je tam dole. Jenomže já nevím, co se tam dělá, takže já radši zdrhnu. Já sám nic nevidím, vy musíte vidět ještě hůř než já. Asi budeme radši ven, protože tohle... on jde po mně. Ne, nechci. Ještě tady můžeme zaběhnout. Aha, tak to jsme teda... OK, jdem ven. Oh, jau! No tak to vůbec. Ona už je noc. To já se nevěděl. Ty kráso. Tak to vůbec. Oh. Potřebuji se rychle najíst. Regen. Ne. Uf, tak to teda, uf, to bylo jemně klačí. To neříkám nic. Musím se rychle jít vyspat. Protože já, to je pro mě úplně že základ, že se prostě musím nejdřív najít ty ovce, abych měl prostě jako, jak se kde vyspat prostě, někde prostě, potřeboval jsem se vždycky vyspat. No takže z jeskyně jsme si přinesli tady 48 koulů, to je dobrý, to myslím, že hodně dobrý. Dáme si to sem. Tady nahoru si třeba dáme věci od těch. No jako měl jsem husinu, no. Já úplně nenávidím tady tyhle ty jakože klačí věci. Jau! Co to bylo? Kde jsi tam objevil? Sem. Tak.
nemám sklo. Už jsem tak trochu doufal, že to doděláme už. Ale tak jdem spíjat dolů, jak to vypadá? Jo, vypadá to dobře. Je to dobrý, je to dobrý. Bude to takhle pokračovat tam, tam a ještě tam. Tady bych chtěl dělat takovýhle ty koje po každý straně. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak určitě nebudete dát like. Dneska teda ten výhled do jeskyně byl dost zajímavý. A jo, my se uvidíme u dalšího videa. Tak jo, mějte se a čau čau.